Čus lidi, vítám vás Fereno, vítám vás u dalšího videa a tohle video je z místa Divice a mělo by tohle video ukázat, jak se maká na chmelnici. Zde můžete vidět, nevím, jestli to bude vidět úplně, a ukážu vám vlastně, jak se drátkuje. Není to ani tak těžký, není to ani tak lehký, je s tím, jak to říct slušně, sraní. Prostě se vám furt zamotávají drátky a je to vyčerpávající práce. Takže inspirace pro vás, pokud byste chtěli nějakou brigádu, tak byste mohli zajít do Divic. Je tu spoustu lidí, je nás tu momentálně 50 a všichni se tady kamarádí, jsou tu fajn. Tady končí zrovna Divice. Tady vám můžu ukázat, že tady Divice začínají. A můžete se přijít, takže následující video bude, jak se správně drátkuje. Teda i když jsem začátečník, tak si myslím, že to je dobrý. Tak doufám, že si to video užijete. Tak momentálně jsem dorazil do místa, kde vlastně jsme ubytovaní. Taková škaredá ubytovna, ale to nám prostě stačí. Došel jsem si vlastně pro ešus, protože máme svačinu. K svačině máme teda polívku, jak neobvyklá svačina. A co jsem zjistil po takové dálce, co jsem došel, že co? Dveře jsou zavřený, takže opět se musím vrátit zpátky, asi 1,5 kilometru. Ale co? To nevadí, to se vsákne. Ukážu, jak se vlastně drátkuje, ukážu vám, jak je to strašně těžký, takže následně si to ukážeme. Takže tomuhle se říká babka, je to vlastně začátek růstu chmele. Takhle už to vypadá, jak to má být udělaný. Vlastně naměříte si délku toho drátku k té kytce, tam si to zadržíte a pak jenom uděláte takovouhle mašličku. Jednoduše, jsou tady experti, kteří to dělají úplně bez měření. Máme vlastně takový chuchlanec, ten trošku zatočíte, ohnaté do takové podkovy, vezmete si ten kolík, nebo zapichovátko, nebo jak se tomu nadává, dáte to dole jsou takový 2 zoubky, kde vlastně zapíchnete ten drátek, dáte to do země a snažíte se to tam zapíchnout. Pokud mi to půjde do prčic, zapíchnu pořádně a musí to být natáhlý. A to je celý drátkování. Takže doufám, že jste se ponaučili a že přijdete se podívat do Divic a vydělat si nějaký prachy. Čus. Hej lidi, povězte nám, jak vám chutná Max. Počkej. Vole. No, dobře. Takže je dobré, jo? Jo. Já tam vidím úplně tu šlapu. A co ty, Pejlo, chutná ti Max? Jo, dobrý, tak. Hej, ty bude fakt docela dobrý. A co Blackwood? Je taky dobrý. Co Áďo, Blackwood? Hodík nejím, protože nechci umřít. Radši si dám nějakou sušenku. A chutná ti jídlo tady na chmele? Jo, jde to. Polička byla dobrá.